Ahoj, já jsem Hanka a vítám vás u tohohle videa, kde se spolu podíváme na to, jak se zlepšit v angličtině v poslechu, co poslouchat a kde tyhle ty nahrávky vzít. Než se do toho ale úplně ponoříme, tak je potřeba, abyste si uvědomili jednu věc. To zlepšení v poslechu a v angličtině obecně nepřijde přes noc. Nepřijde to hned, nepřijde to takhle lusknutím prstu. Je potřeba tomu věnovat ten čas a v tomhletom případě poslouchat, poslouchat, poslouchat. Teď si asi říkáte, a kde na to mám jako vzít čas? Musím přece chodit do práce, uklízet doma, starat se o děti, chodit na procházku se psem. To je samozřejmě všechno pravda. Ale uvědomili jste si někdy, kolik hluchého času přes den máte? Co třeba tenhle ten čas využít právě k poslechům angličtiny? Může to být například při té cestě do práce a z práce, při žehlení, mytí nádobí nebo právě na té procházce s vaším psím miláčkem. Uvidíte, že když tomu budete věnovat i 15 minut denně, nemusí to být hodiny a hodiny, tak vás to posune a vy ten pokrok uvidíte sami. Tak, teď by vás asi zajímalo, co máte poslouchat. Ale vždyť to je přece jedno, ne? Hlavně, že to bude anglicky. No, to bych úplně neřekla. Představte si, že si teďka pustíme něco japonsky. Nějaké video, nějakou nahrávku, je to jedno. Budeme tomu rozumět? Ne, pravděpodobně většina z nás tomu rozumět nebude. A i kdybychom tuhle japonskou nahrávku poslouchali každý den, celý rok, tak stejně na tom konci roku japonsky umět nebudeme. Pravděpodobně se nenaučíme ani slovo. A stejné je to s angličtinou. Když si pustíte něco, co bude příliš složité a vy tomu nebudete rozumět, tak na 70-80%, tak ten mozek se nemá čeho chytit. On neví, na co se soustředit. Takže vy potřebujete začít s něčím lehčím a postupně se vypracovat na ty složitější nahrávky. Na internetu existuje spousta stránek, kde jsou tyhle ty zlehčené poslechy. A kde je najít, tak na to se podíváme spolu právě teď. Tak, jako první bych vám chtěla ukázat stránku English e-reader, kde najdete zjednodušený knížky a k ním i audioverze. Když si tady zaškrtnete tohle políčko, tak uvidíte všechny knížky, které mají i svou audioverzi. Zároveň si je můžete vyfiltrovat podle názvu, autora, žánru, právě úrovně, což nás bude zajímat teď. Takže si dám třeba Elementary a taky podle dílky. A když si dám úplně tu nejkratší, tak uvidíte, že je to opravdu kratoučký. Opakuje se tam jenom 293 slov a celkově to má míň jak 1000. Takže to opravdu krátký, nic složitýho. Potom tady si to můžete stáhnout v různých formátech a tady k tomu tu audioverzi. Jako další mám hodně ráda stránku Elo. Tam je těch poslechů opravdu mraky. Můžete si vybrat, jestli chcete audio nebo i videolekce. Já si dám audio a tady potom, když na něco z toho kliknu, tak se mi otevře hledání a já si to můžu vyfiltrovat podle tématu, země, úrovně zase a podle media, kde si dám, jestli chci teda audio, video, nějaký hry k tomu a tak dál. Takže když si dám třeba topic routines, tak mi vyjedou všechny poslechy, které se věnou tématu nějaký denní rutiny. Tady pak vidíte, že to většinou bývají rozhovory, a máte tam i vlaječky, abyste věděli, jaký přízvuk ten člověk bude mít. Takže tady jsou třeba hodně Američani, ale jsou tady i non-native speakers, takže to není jenom angličtina, ale i taková, kdy se učej. Takže si rozkliknu jeden z nich. A hnedka tady vidím jednu věc, a to je PDF-ko s různýma úkolama, je tam i přepis slovíčka. Si k tomu můžete stáhnout a pracovat s tím a plus tou nahrávkou. Tady teda vidím, že je i video, to nebývá u všech, u některých, jo? A tady ze SoundCloudu je jenom ta nahrávka. Zároveň to má vždycky přepis, nějaká slovíčka i s výslovností, takže si to můžete třeba předem vyhledat nebo s tím nějak pracovat. A potom je tady krátkej kvíz, kde si ověříte, jestli jste tomu rozuměli. Tak, jako další
Mám ráda British Council, to možná znáte. A to není super jenom pro ten poslech, ale pro všechno. Najdete tady čtení, psaní i mluvení. Nás teda zajímá ten listening. A tady si stačí vybrat úroveň. A mám tady poslechy. Takže si jeden z nich rozkliknu. Tak, vždycky tady najdete preparation task, kde bývají většinou slovíčka, abyste věděli, jaký se tam objeví, o čem to asi bude. Potom ta samotná nahrávka. A tady bych vám chtěla dát jeden tip, abyste nemuseli používat třeba internet k tomu. Tak kliknete na to pravým a dáte uložit audio jako. To se vám to táhne MP3 a vy si to pak můžete pustit kdykoliv, kdekoliv budete chtít. Tak, pod tou nahrávkou je vždycky přepis, takže se to k tomu můžete číst a potom nějaký úkoly zase na ověření, že jste tomu rozuměli. Tady vám to vždycky i rovnou vyhodnotí. Zároveň si to zase můžete stáhnout jako PDF-ko, takže máte staženou nahrávku PDF-ko, pracujete offline. Co se mi hodně líbí, tak je sekce komentářů, kde vy se vlastně můžete ptát na cokoliv, co vás zajímá, nebo co jste třeba nevěděli, a nebo diskutovat s těma ostatníma. Takže procvičujete zároveň tu komunikaci a to psaní. Tak, poslechy najdu ale i jinde, a to dám General English a můžu dát buď to Audio Zone. Tak, a tady v tom úvodním textu vidím, že je to B2 C1. Což je už docela pokročilá angličtina, tak to nechci úplně, takže si vyberu třeba ty podcasty. A tady vidím A2, B1. To už je tak akorát, takže si rozkliknu zase nějakou sérii, nějaký podcast. A mám to stejně jako předtím. Tak, ta British Council je taky dobrá v tom, že vlastně není jenom pro dospělí. Najdete tady stránku i pro děti. Ta je zase sestavená stejně, akorát je to trošku takový hravější, jsou tam hry, kreslení a tak dál. A mají i samostatnou stránku pro teenagery. Takže zase vypadá stejně, jenom má jinou barvu. Všechno tam funguje jako na té zelený, jak jsme byli. Tak a jako poslední tady mám něco pro milovníky hudby. A to se jmenuje Lyrics Training. Najdete to buď jako takhle na webu, anebo jako mobilní aplikaci. A jak už je z názvu asi jasný, tak půjde o písničky a jejich texty. Takže vy si pustíte nějaký video, oni vám vynechají slova a v té aplikaci teda vybíráte vždycky jen ze 4, ale na tom webu tam dopisujete slova sami. Takže když si dám třeba hnedka tuhle první, tak jako první věc musím udělat to, že si vyberu úroveň. Není to nic složitýho, protože mi tady píšou, kolik těch slov vlastně z celkového počtu je vynechaných. Takže tady vidím u beginner, že je jenom 39, tak si dám beginner. A celý je to vlastně postavený na formě soutěže a hry. Takže vy, když si tady vytvoříte účet, tak potom soupeříte s těma ostatníma uživatelema a je to takový zábavnější, že to není jen takový suchý doplňování slovíček. Tak, potom když si pustíte to video, tak vám tady pod tím naběhne ten text a vždycky, kde jsou ty tečky jenom, tak tam máte doplňovat to, co uslyšíte. Zároveň si ten text můžete vždycky vytisknout a vynechat si třeba nějaký slova, což já teda hodně ráda používám ve svých hodinách, protože mě studenty to baví, ty písničky. Tak, všechny odkazy na ty stránky samozřejmě najdete pod videem v infoboxu. Na internetu najdete spousty dalších aplikací a stránek, kde tyhle ty poslechy jsou. Stačí jen hledat. Mezi mé další tipy ohledně toho, jak se zlepšit v angličtině v poslechu, patří sledování filmů a seriálů. No řekněte, kdo by na ně rád nekoukal? Zkuste si příště ten film nebo seriál pustit anglicky s anglickými titulky. Začněte s něčím, co už znáte, co už jste viděli a víte, o co tam jde. Bude to pro vás ze začátku jednodušší. Dalším takovým oblíbeným typem jsou podcasty. Ty taky určitě důvěrně znáte. Najdete je například na Spotify nebo na Apple Podcasts. Tam si najděte nějaké téma, které vás zajímá, které vás baví.
a zkuste si najít podcast v angličtině. Tak a posledním typem na závěr je YouTube. To je naprosto nevyčerpatelná studnice videí, témat, nahrávek. Zase si stačí najít jen to, co máte rádi a pustit si k tomu video. Když to video už bude mít titulky anglické, tím lépe, tím jednodušší to bude. Ale samozřejmě zase postupem času se vypracujete i k videím bez titulku. Tak a to by bylo k poslechu vše. Doufám, že jsem vám pomohla a našli jste tady aspoň jeden zajímavý tip. Schválně podělte se v komentářích o nějaké své tipy, například na techniky nebo stránky, aplikace, ohledně toho poslechu. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like a odebírejte můj kanál. A teďka já už se s vámi rozloučím, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa.